Obec Malé Žernoseky se opět rozhodla, že udělá radost místním seniorům a uspořádala pro ně zábavné odpoledne s živou muzikou a pohoštěním. Letos dříve narozené občany obce, kteří přijali nabízené pozvání, bavil Rosťa Pechoušek s kapelou. Dneska pořádáme Den seniorů, což je už tradiční akce, kterou pořádáme určitě 25-28 let. Vždycky jsme ji pořádali po Dní dětí jako takovou protiváhu nebo jako doplněk, aby si užili naši seniori. Je to odpoledne s hudbou, s občerstvením a dneska jsme v sálu, který v minulých letech prodělal rekonstrukci, takovou komplexnější. Teď jsme si vyhráli trošku i s dekoracemi a s výzdobou, aby to vypadalo pěkně a tak snad se tady budou lidi cítit dobře. V Malých Žernosekách se přes léto nudit nebudou. Už teď je v plánu třeba country večer v areálu fotbalového hřiště, na který dorazí kapela Ústecký výběr. Akce je naplánována na sobotu 12. srpna. A když se jde s očí, myslím,